Tak jo, čau všichni, vítejte na mém kanálu, já jsem Sinister Sun a v této sérii se zaměříme na 3D tiskové chyby. V dnešním díle to bude adheze podložek, proč nám nedrží výtisk. Jdem na intro a jdem to shrnout. Takže adheze podložek, velice omílený téma. Můžeme vidět tady na obrázku, že jak se tady to zvedlo v tom rohu. Hlavní příčinou adheze podložek je nedostatečná teplota toho bedu. A někdy to může být i tím, že máte špatný bed leveling. Bed leveling dělá hodně na tu adezi, na to odtrhávání. A za prvý a za druhý teplota na ten daný materiál. Protože když máte hodně nízkou teplotu a nepoužíváte 3D lak, tak se to prostě odloupne, ten výtisk. Z jakýhokoliv důvodu, že trošku čutnou hlava a už se to zvedne. Ještě jeden jakoby problém, který může nastat, že můžete tisknout něco hodně velkého a některý materiály, jak se kroutí, tak se vám to může jako zvednout i kvůli tomu. Jo. Takže teď si řekneme, jak se tomu vyvarovat i při velkých tiskách, který se kroutí a tak. A základní rada u tohohle je si odmastit podložku třeba mýdlem na ruce nebo jarem, nastříkat na ní 3D lak, což je základ pro mě aspoň. A na ten výtisk v cuře si dát límec, takzvaný. To jsou takový ty linky kolem ještě výtisku, aby se vám zvětšila ta plocha a vlastně se vám to nezvedalo. Jenže je problém, že některý materiály se kroutí, třeba jako ABS, ASA a tak. A někdy i ten 3D lak a ten límec nepomáhá. Tak na to je jediná rada jenom to, že prostě to ABS se musí tisknout v nějakým boxu, aby tam byla stálá teplota, aby se ten materiál tolik nekroutil a vlastně neměl tu snahu se zvedat. Jo. Jako takhle od té podložky. Tady vidíme další zvednutý výtisk. Tady bych skoro řekl, že to bylo špatně odmaštěný. Jenom. Ale může to být ASA nebo tak. No. A tady taky jeden takovej krásně skroucený výtisk. No, on to hodně dělá u těch podložek, u těch pay podložek a tak, že tam ta adheze není taková. U skla, když se dobře odmastí sklo, tak to docela drží na tom skle. Ale já tam stejně, říkám, já tam stejně dávám ten 3D lak, jako to je jistota. A ten brim, aspoň 15 linek kolem, aby to zvětšilo tu plochu. Že se mi jako nikdy nestalo, že by se mi takhle zvedl výtisk s 3D lakem. Určitě se to může stát. Říkám, že ne. Ale když dodržíte tu čistotu 3D lak a ten brim, tak si myslím, že máte na 90-95% vyhráno od tady toho problému. Pokud teda nemáte blbě bed leveling, samozřejmě, pokud nemáte vysoko z offset a
Nebo dlupuje se to už v první vrstvě, samozřejmě. Což by bylo docela průser. Tak jo, tohle ten problém je docela takový jednoduchý. Ale hodně lidí trápí. Hodně lidí trápí, hodně lidí se na to stěžuje. Takže jsme si to shrnuli. Budu rád za jakýkoliv komentář pod video. Nezapomeňte dát like, odběr kanálu, sdílení a zvoneček, a ono uteče žádný jiný video. A u nějakého jiného videa s 3D chybou zase čáves. Jo, a nezapomeňte, to tiskne.